Tuto pěknou hernu mají k dispozici děti z pěstounských a adoptivních rodin, o které se stará organizace Rodina u nás. Sídlí ve Valašském Meziříčí, ale její působnost je daleko větší. Naše organizace působí na území Moravskoslezského a Zlínského kraje a celkem se staráme o 63 pěstounských rodin, které žijí na tomto území. Naše organizace nabízí rodinám, se kterými spolupracujeme, poradenství a veškeré služby, které mohou čerpat v rámci dotace na výkon pěstounské péče, což znamená, že je doprovázíme v terénu, pomáháme rodinám s jejich běžnými starostmi, ale i radostmi a organizujeme pro ně vzdělávání, které mají teď pěstouni nově ze zákona povinné a pomáháme jim také s odlehčovacími službami. Rodina u nás je finančně podporována Ministerstvem práce a sociálních věcí. Peněžní dar věnovala i meziříčská radnice z výhry v soutěži Obec přátelská rodině. Velmi děkujeme za příspěvek, který jsme dostali a se získaných dotací jsme doplnili naši odbornou knihovnu, díky které pěstouni si rozšiřují svoje znalosti a dětem do herny jsme pořídili Lego pro ty nejmenší, takové to větší Lego duplo a současně kapsář, aby když si hrají v kuličkovém bazéně, si neotloukali hlavy o zeď. V současné době má organizace 9 pracovníků. Z toho 4 klíčové pracovnice jsou přímo v terénu, doprovází rodiny a zbytek jsou odborní pracovníci, terapeuti, psychologové, surdopedka, logopedka. Mně se to líbí moc a tady si ráda hraju nějaké hry stolní a kreslím si. Tady se trénuje logopedie pro děti, které umí špatně písmenka. Jednou z pěstounek je Marcela Vaculíková, maminka 6 dětí, z toho 2 v pěstounské péči. S dětma sem rádi chodíme se tady odpočinout, děti si tady vyhrají, s ostatními maminkami, pěstounkami tady se pobavíme o problémech, protože ty děti mají své jakoby specifické věci, řešíme. Já jsem pěstounkou v podstatě 7 let a rozhodli jsme se s manželem s tím, že jsme vždycky chtěli velkou rodinu. A nechtěli jsme jenom vlastní, chtěli jsme pomoci dětem, tak asi z toho důvodu, že těch dětí opuštěných je spousty. Pěstounství jako náhradní forma rodičovské péče přináší mnoha dětem nový domov. Za to patří poděkování všem, kteří jim pomáhají.